na to, že to je vlastně kousek od Prahy, tak si myslíme, že to tady je opravdu bikersky velmi atraktivní. No navíc se vlastně tady otevřely lokality, které byly vlastně do této doby docela zavřené, byly vojenský prostor. Bylo se mi docela dobře, bylo hodně bláto teda, to bylo trošku nepříjemný, ale bylo to dobrý. Nějaká díra tam je, ale samozřejmě já jsem tlačil do toho pořád, protože jsem nevěděl, jak kluci jsou daleko za mnou.